Není to míněný jako navigace čistě nějak prostorový význam toho slova, ale spíše v nějakým širším metaforickým smyslu. A vlastně dá se i říct, že to pokrývá vlastně nějaký jako spektrum různých jako možností, jak si jako navigaci představovat, nebo nějaký metaforický význam toho slova představovat v různých vlastně teda možných směrech. Opravdu to začíná od nějakého významu jako prostorového, kde teda vycházím z nějakého schématu navigačního, opravdu jako skutečného, jako z oblasti třeba oceány, kde používali nějaký ty lodivodi, nějaké schéma a to já převádím do objektu, anebo to je hodně metaforický význam už nějaké navigace, třeba směrem k nějakému jako osudu. Tady ta práce se nazývá jako soukolí, souvisí se schématem právě nějakým chiromantickým, jako nějakých cest jako v nadlaní, ale má to samozřejmě taky daleko víc jako vrstev do soukolí, třeba dějin nebo něčeho, to má ten metaforický význam. A je to vlastně variabilní objekt nebo instalace. Tato instalace se nazývá houpací síť. Také má souvislost vlastně s tím krajozemným schématem členění jako zeměkoule jako na poledníky, kde vlastně ta podobnost nějakých těch jako segmentů těch poledníků vlastně je podobná těm vlastně tvarům houpací sítě, ale je tam více vrstev významů, které jsou pro mě důležitý. Jsou to současně nějaké přihrádky, do kterých se jako nějaké chobotnice zařazují jako listy nebo nějaké kapitoly vlastně knih. A nazývá se to teda moucha, hlavně tedy z důvodu nějaký celkem jako formální podobnosti s nějakou trajektorií letu nějakého hmyzu. Má to pro mě jakoby taky samozřejmě jiný jakoby významy, nějaký obecnější jako struktury, nějakého schématu, třeba jako DNA v souvislosti s těmi otisky a obecně nějaká vlastně struktura, do které si člověk tedy jako může vkládat nějaký vlastně další jako souvislosti. Tato instalace se nazývá vymezené a neomezené. Vychází také vlastně jednoduchého konkrétního schématu zenového. No, jsou to vlastně jakési lístky, které se zbíhají jakoby do centra kruhu, ale je to teda taky jako plošná kresba a já jsem ji vlastně také převedl do své interpretace toho schématu vlastně v prostoru. Má to komplikovanější jako souvislost vlastně i s nějakou jakoby pythagorejskou teorií, třeba trojúhelníkových čísel. Tato práce se nazývá Tři šavle. Je to tedy jedna ze dvou věcí, které vznikaly už jakoby před několika lety a jde spíš o nějaké schéma novoplatonského chápání jakoby vznikání z nějakého jednoho prvku, které se jakoby rozstrojuje vlastně do nějakých jakoby nižších vrstev. Ten název té výstavy vlastně vznikal i v průběhu té práce na těch objektech a nebyl to teda úplně předem vlastně daný jako projekt, který bych jako pak realizoval, ale úplně konkrétně vlastně s tím zaměřením pro tu výstavu jsou tady vlastně čtyři věci, které jsou jako z poslední doby a dvě věci, které jsou trošičku pár let jako starší, ale ještě jako vystaveny nebyly v Praze, jedna byla akorát v Litomyšli.